Zdravím dámy a pánové, a srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u dalšího videa z F1 22 a dneska se společně podíváme na zoubek upraveným, přepracovaným tréninkovým režimům, se kterými se setkáváte v rámci svých kariér a které byly drobně předělány údajně pro F1 22. Ještě jsem se k ním nedostal, dnes se na to podíváme společně, otestujeme si to, vyzkoušíme si to, jaké změny tam jsou, jak zásadní to jsou změny, jestli to jsou změny k lepšímu či k horšímu, takže uvidíme, uvidíme. Všechny vás tady vítám, zdravím, děkuji vám předem za pozornost a pokud se vám video bude líbit, budu vděčný, když mu hodíte like. No a samozřejmě budu moc a moc rád, pokud mrknete i na má další videa z F1 22 a je jich teďka na kanále dost. Téměř každý den nějaké šoupnu, takže určitě můžete mrknout, pokrývají celou řadu různých témat a záležitostí, takže směle do toho. Děkuji vám předem a teď už nezdržujme, pojďme na to. So this first race of the season is always quite difficult for us trackside and for those back at the factory as well, as it's the first time the car has run since winter testing. The more consistent mileage you can get in these sessions, the happier we'll be. Tak, zdravil nás Elvis, vítá nás na začátku sezóny, jsme v prvním tréninku a vrhneme se na to tedy. Zatím taková klasika víceméně. Máme tady k dispozici tři tréninkové režimy, které jsou stejné, jako byly v předchozích dílech nebo v předchozím díle. Závodní strategie, aklimatizace trati a management pneumatik. S tím, že i odměny vypadají zatím stejně, čili jednak získáte, pokud to splníte, vývojové body a jednak také můžete získat takové slevy, řekněme, pro upgrady vozu, které se potom aplikují a některý z upgradeů potom můžete mít levněji. Takže toto zatím vypadá stejně. A uvidíme, co přesně ty změny všechno obsahují, ale zatím jich tedy moc nevidím. Pojďme si zkusit ten první, který máme k dispozici, Race Strategy. To je tréninkový režim, který pokud by měl fungovat stejně jako dříve, tak oběrete určitý počet kol v takovým závodním tempem vyloženě, nebudete to nějak šetřit ten vůz, a je nutné si ověřit nebo zjistit opotřebení pneumatik a celkově, jak by se to mělo připravit na ten závod. Pokud to dobře splníte, tak potom na startu závodu budete mít na výběr data a takovou předpřipravenou strategii podle těch nazbíraných dat z tréninku právě z tohoto tréninkového režimu. Čili tam bude jakoby ne předpokládané opotřebení pneumatik, ale opotřebení pneumatik z nazbíraných dat z té vaší jízdy v tom tréninkovém režimu, takže by to mělo být přesnější a blížší té vaší reálné jízdě, tím pádem i ta strategie by měla být přesnější. Pojďme tady na to vletět. Tak, jsme na trati v Bahrajnu na startu sezóny, jsme ve voze konkrétně Alfa Romeo. No, uvidíme, co nás čeká za případné změny a novinky. Zatím jsem žádné vůbec nesledoval, takže uvidíme. Pokud to zvládnete perfektně, tak vám stačí 3 kola po sobě jdoucí, maximum tedy 5, ve kterých je potřeba to splnit. Musíte ale jet, jak jsem zmiňoval, tím závodním tempem, čili nemůžete se úplně loudat. Je potřeba na to tlačit. Máte cíl určitý časový, který je potřeba splnit. No a pokud to bude stejné jako v předchozích ročnících, tak na některých tratích to bylo až extrémně náročné. Na některých tratích zase poměrně snadné. Takže uvidíme. Tady mi to škublo s vozem. Ještě jsem se ale neroztočil. Pozor na ty výjezdy, okamžitě už ztrácím, jakmile jsem byl trošku opatrnější. Brutální ztráta tady a to už se asi nepodaří do konce kola zcvaknout. Ačkoliv mám teda nejrychlejší sektor, tak podle mého týmu je to špatný. To se kolikrát stávalo, že já jsem třeba zajel úplně jako super čas v porovnání třeba se soupeři, ale nesplnil jsem ten týmový cíl.
toho daného tréninkového režimu v EVMR 2021. Tohle kolo jsme splnili, je potřeba ale ještě pokračovat dále, aby tým nazbíral dostatek potřebných dat právě, který potom může aplikovat přípravě na závod, přípravě strategie. Mohli jste si také povšimnout, po levé straně, že máme splněny i ty podpůrné cíle, které jsme měli zvládnout, aplikovat nebo použít DRS ve všech zónách, šetřit palivo a neničit pneumatiky, což nám tady odemkne drobné slevy na upgrady na vůz. Tak, zvládneme i druhé kolo. Pokud zvládneme třetí, už budeme mít ten tréninkový režim splněn na fialový, čili na maximum víceméně, co se dá. Budeme v cíli třetího pokusu, měli bychom to zvládnout. Yes, je to tam, fialové, a máme splněno. Můžete ještě pokračovat tím čtvrtým a pátým kolem a nazbírat ještě trošičku více dat, tím pádem si ještě můžete trošičku zpřesnit ty výsledky, ale už to není úplně nutné, takže teď se můžete vrátit do garáže a podíváme se na výsledky, na tu novou telemetrii. Ta by měla být trošičku lepší nebo přepracovaná. Takže tady máme ten graf, tady vidíte odjetá kola a ty pneumatiky s tím, že jedna z těch linek je jako předpokládané opotřebení pneumatik. A jedna z nich je skutečné opotřebení pneumatik, jakoby vaše. A jestli se nepletu, tak přerušovaná čára je, jak se očekávalo, že pneumatiky se budou opotřebovat, a ta žlutá čára je, jak se vám aktuálně, reálně opotřebovaly ty pneumatiky. Takže jak vidíte, trošku jsem ty pneumatiky šetřil, neničil si je, takže ta strategie by mohla být potom případně na základě toho upravená, protože ty pneumatiky nepůjdou do kelu tak, jak se očekávalo. Můžeme si tady ale přepnout ještě i ten graf, který ukazuje i graf času, jaké se zajížděly v jednotlivých kolech. A tady se potom dá najít další data telemetrická u těch dalších tréninkových režimů, pokud je postupně splníme. Čili tady zatím příliš mnoho změn jsme neviděli u tohoto tréninkového režimu a vypadá to, že stále tak jako v minulém ročníku náhodně dostanete nějaké tréninkové režimy z toho celkového balíčku všech dostupných tréninkových režimů. Tady nám to dalo tyto tři, příští závod zase dá jiné, takže ani tohle se nám nemění. Pojďme zkusit třeba ten management pneumatik, jestli tady uvidíme nějaké změny. Tak, slyšeli jste Elvise? Tohle je tréninkový režim vyloženě zaměřený na management pneumatik, na práci s pneumatikami. A tohle je určitě změna oproti minulým rokům. Takže tady vidíme i takový graf v reálném čase, který nám ukazuje tu práci s těma pneumatikama. Samozřejmě zelená dobrá, fialová nejlepší, červená špatně. Takže můžete vidět, kde v tom kole třeba děláte chyby, kde pneumatiky ždímete více, než by bylo zdrávo, kde naopak si pneu odpočinou v uvozovkách a na základě toho můžete vaši jízdu upravit a soustředit se na nějaký konkrétní sektor. I tady ale přesto, že se musíte soustředit na tu, řekněme, šetrnější jízdu a snažit se manažovat ty pneumatiky, tak zároveň musíte splnit časový limit. A tady tohle bylo v předchozích ročnících to nejtěžší z těch tréninkových režimů. Kdyby třeba jste museli, já nevím, šetřit palivo, nebo šetřit pneumatiky, nebo něco, ale zároveň jet úplně, jakoby, brutálně rychle, abyste splnili ten časový limit, který po vás tým chce. Tak jak vidíte, pneumatiky v pořádku, ty neničím, chovám se k ním slušně, nicméně, takováto jízda mi sice pošetří pneumatiky, ale nesplním, co jsem vyžadoval. Teď jste viděli, jak mi to ustřelilo na zadku, jak to okamžitě šlo trošičku dolů. Budeme muset trošku více využít té baterie od začátku kola. No,
Teď to jde dolů, teď to jde dolů, s DRSkem to možná nakonec stihneme natěsno. Tak to bylo asi. To bylo asi na poslední chvíli, nám to skočilo do těch zelených hodnot té delty, takže máme splněno. Tady nemusíte jet více kol, tady stačí, pokud to zvládnete, tak odjet klidně to jedno pouze. A tady můžete vidět krásně na té mapce, právě kde ty pneumatiky dostávaly záhul, kde jste je šetřili. Čili zase ta červená špatná, zelená OK a perfektní je fialová. A myslím, ano, že si můžete přepnout i ten nový telemetrický graf a tady přímo vidíte očekávané. Je ta modrá čára, kde se očekávalo, jako, že byste to měli zvládnout. No a ta křivka ukazuje přesně, jak na tom ty pneumatiky byly, jak jste se k ním chovali během toho kola. Takže vidíte, že jakoby dobrá práce. Čas, očekávaný čas o 1000, jsem zjel lepší čas, než byl očekávaný od týmu. Očekávalo se, že vydrží pneumatiky 15 kol, ale pokud bych jel tímto stylem v závodě a pracoval s těmi pneumatikami takto, tak by mohly vydržet reálně až 19 kol, jak vidíte na té pravé části. A dole to vidíte i v procentech, ukázáno to opotřebení pneumatik očekávané a skutečné. Čili tohle je určitě přepracováno a nové, minimálně ty telemetrické grafy jsou podle mě odlišné a jiné a přidané do hry nově. A mezi tím samozřejmě dole vidíte, že jak plníte ty tréninkové režimy, získáváte i vývojové bodíky, které potom můžete aplikovat tedy na upgrade vozu. No a pojďme zkusit ještě další tréninkový režim. Trať a aklimatizace ztratí, to je takový tréninkový režim, který byste si třeba mohli dát na začátek úplně, pokud třeba tu trať nezdáte. Není podle mě úplně ideální, alespoň v minulých letech jsem se často setkával s tím na některých tratích, že vás to vedlo místy nebo takovou linii závodní stopou, která třeba nebyla úplně jako ideální. A jak vy, tak AIčka třeba projíždíte v reálu prostě na té trati trošku jinak tu trať. Uvidíme, jestli se to v 22 nějak třeba zpřesnilo, zlepšilo, upravilo, změnilo. Zkusíme to, pokud to vůbec neznáte, tak to právě poznáte. No a jdeme na to. Tady je naším úkolem teda projet ideálním způsobem určitými brankami a v určité minimální rychlosti. Což bývá problém často, když jsou ty branky v brzdné zóně, kdy... Teď jsem to totálně podělal, úplně jsem zazmatkoval, kontroloval jsem vůz. Jel jsem tam po obrubníku, špatně jsem tam zmáčkl. Ale nějak jsme to přežili. Potřebujete fialové. Zelené jsou sice jakoby označeny jako dobré, ale moc dobré nejsou. Pokud to budete mít aspoň na zelenou, tak ten tréninkový režim jakoby splníte víceméně, ale nesplníte ho ideálním způsobem, jakým byste měli. Jsou ty branky menší oproti předchozím ročníkům. DRSko dobrý. Nemusíte tady jakoby splnit nějaký konkrétní čas na kolo, ale přesto musíte jet hodně rychle. Nemůžete jet jenom na přesnost, protože v každé brance je nějaký senzor, který vnímá i vaši rychlost, kterou projedete tu branku. A pokud byste projeli pomaleji, dávám to třeba místo fialové zelenou, nebo i rovnou červenou, špatnou. No, uvidíme, jak to poskládáme nakonec. Pár fialových tam bylo. A myslím, že to máme splněno na zelenou, nemáme to ale splněno na fialovou. Tady u tohoto tréninkového režimu vidíte pouze, kde jste ty branky projeli, jakým způsobem, v jaké rychlosti. Můžete se na to zaměřit a třeba v příštím pokuse to zlepšit, pokud chcete, ale i na tu zelenou. Je to považováno jako splněný ten tréninkový režim, nemusíte mít fialovou. Tady žádné jiné grafy nemáme, tohle je takový úplně základní ten tréninkový režim. Tak, nacházíme se v Saúdské Arábii, další závodní víkend a podíváme se na zoubek některým dalším tréninkovým režimům a jak jsou řešeny.
Tady máme tentokrát na výběr závodní strategii, tak jako minule, práci s pneumatikami, tak jako minule, ale místo aklimatizace trati tady máme tentokrát management paliva, spotřebu paliva, kde musíte zajet 3 kola a šetřit palivo, ale zároveň se snažit zajet co nejrychlejší časy, čili takový balanc musíte najít, takže pojďme na to vletět. Tak, slyšeli jste Elvise, co po nás vyžaduje a chce. Takže na to vletíme. A je to tady. Jedna z možností, které můžete využít pro šetření paliva, je lift and coast, čili dříve ubírat plyn. Brzdit spíše jakoby pozvolna tím, že uberete, než že na poslední chvíli dupnete na brzdu. Ale zároveň musíme mít rychlé časy, takže se mi to zatím nedaří nějak skládat dohromady. Tady ten sektor mimochodem nesnáším. Nemůžete tady využít baterie, abyste si nějak pomohli zlepšit ten čas. Jako palivo zatím OK celkem. Takže já si na to budu muset dupnout spíš, než se snažit šetřit to palivo, jestli máme vůbec to zvládnout, ten požadovaný čas. Tady tradičně zapomínám vždycky na tuhle zatáčku, takže průser. Ale myslím si, že tohle už se asi nepodaří. Palivo stále dobrý celkem a DRS-ko máme aspoň, když už nic. Ne, ten čas je daleko, daleko, daleko. A je to, co jsem zmiňoval, že na některých tratích je prostě ty tréninkové režimy jsou strašně těžké, abyste je splnili. Na jiných tratích je zvládnete s prstem v nose. Je to stejně jako v minulých ročnících hodně nevybalancované. Takže, paliva jsme pošetřili celkem dost. OK, tak to je také nové, až mě to vyděsilo, takže tady teďka uvidíte na cestě takový, řekněme, graf toho, kde a jak jste šetřili nebo nešetřili palivo. Kromě toho, že to vidíte i na tom telemetrickém grafu výše, zase jsem to neprohl prostě dobře tady tuhle sekci. Tak vidíte, že tentokrát tlačím více, že ta křivka toho využitého paliva je níže, než byla předtím, ale časově jsme pořád ještě v zelené. Oh. Opět průser, opět ve stejné zatáčce. Jsme ale na cestě ke splnění toho tréninkového režimu, i když asi ne na fialovou. No i když teď se blížíme relativně, ale ty fialové hodnoty jsou ještě daleko. Máme trošku náskok, tak bychom mohli pustit plyn trošku dříve, což se mi ne úplně podařilo. Teoreticky bych mohl trošku pustit ještě před cílem, ale nevím přesně, kde je tady cílovka. Nepovede se to, ale máme splněno. A máme splněno na zelenou, myslím. I když se mi to zdálo, že... No, pojďme se přesvědčit pro jistotu a pojďme se podívat na ta data. A pojďme se ale nejprve podívat... Máme to splněno, jak se mezi těmi potvorama přepíná. Teďka to nejde, jo, jde to. Máme splněno i na fialovou optimální práci s palivem. OK. Tak podle toho telemetrického grafu, toho pozadí, to vypadalo, že ještě nejsem úplně ve fialovém, ale asi jsem tady byl. No ale pojďme se podívat detailněji na to. Takže tady opět vidíte na té mapce okruhu, kde jste jak spotřebovávali to palivo, kde jste šetřili, kde jste to drtili více.
a můžete si ukázat opět stejnou křivku, jako jsme měli možnost vidět u toho opotřebení pneumatik. Čili na to, jako jak se tím chlubili a jak to bylo jako až překvapivě dost tomu byla věnovaná pozornost v různých trailerech a tak dále, tak jsem jako čekal, že to budou úplně přepracované ty tréninkové režimy, že budou nějaké jiné. A v podstatě je tady jiné, myslím, pouze tady ty telemetrické grafy a ten telemetrický graf během jízdy živě, který se vám tam zobrazuje. A jako je to fajn přídavek, je to dobré zlepšení, pěkně živě, přímo na trati, během jízdy vidíte, jak jste na tom, mnohem jakoby přesněji a lépe, než tomu bylo dříve, ale přece jenom očekával jsem od toho trošičku více. No a myslím, že už jsme pokryli všechny tréninkové režimy výjima jednoho, a to je tréninkový režim zaměřený na kvalifikaci a kvalifikační rychlost. A tam asi také neočekávám nějaké brutální změny. Každopádně tady vyloženě nejměkčí pneumatiky a dupnout tam co nejrychlejší čas a splnit požadavek týmu. Takže pojďme to zkusit, uvidíme, zdali tady bude nějaké překvápko v podobě nějaké drobné změny či úpravy. Slyšeli jste Elvise, neřeš pneumatiky, dupni na to a dej tomu všechno. Tak tomu dáme všechno. Měl by se nám zobrazit čas, který po nás požadují, a i tady máme ten telemetrický graf, nevím úplně k čemu a s čím nám to porovnává, jestli to je nějaká delta vůči tomu cíli od týmu. Teďka tady Tsunoda mi bohužel celé to kolo zprasí. Už jsem ztratil 3-4 desetiny kvůli němu v té brzdné zóně. A tady se asi jen tak před něj nedostanu. Děkuji, kamaráde. Nakonec se tam možná nějak poskládáme, ne? Budeme spolu bojovat, jasně, v tréninku. A jak vidíte, křivka klesá do červených hodnot. Tady změna. Přepracovaná trať Melbourne. Mnohem rychlejší teď ta sekce, bez té šikany. Z toho už se bude těžko vymotávat v těch posledních pár zatáčkách. 6 desetin ztráty. Tady asi nesplníme úplně, co se po nás chtělo. Zkusil jsem to trošku nabrat na vnitřek, více. A tady mě to vyneslo navíc. No, ještě budeme mít možná dostatek baterie, abychom mohli zkusit jedno kolo, jeden pokus. Jak vidíte, pohybovali jsme se na té křivce, na tom grafu nízko. Takže skutečně to vykazuje, ukazuje. OK. Nemůžete to zkusit znovu, tady vyloženě prostě na to máte jedno kolo, kdy to musíte zvládnout. Ale nešlo tady o to úplně zvládnout, ale ukázat si ty novinky, případné změny a tak dále. Tady vidíte, kde jsme tady čas ztráceli, kde jsme čas získávali, kde se dařilo je dobře. A tady to máme také zase opět vyvedeno do té křivky, kdy jsme byli ještě na očekávání v zeleném a kdy už jsme potom padali do špatných hodnot. Wow, tak tohle je docela hardcore. Z nějakého důvodu zpomalili v EV22 oproti EV21 možnost zrychlení času v tréninku. A to je celkem brutální, protože ne všichni lidi mají čas prostě odjet si, já nevím, několik hodinových tréninků prostě v plné jejich délce od začátku do konce. Takže většinou si třeba splníte nějaké ty tréninkové režimy a pak to odsimulujete. Teď si řeknete, ale přece máš možnost dát skip, přeskočit dále. Nicméně, pokud to takhle uděláte a mám tu možnost přeskočit do třetího tréninku z druhého, tak se objevíte nikoli v menu, ale objevíte se přímo ve voze už na startu třetího tréninku. Tím pádem nemáte možnost si cokoliv v menu upravit, nastavit, předělat, nebo nemáte možnost si třeba na ten třetí trénink dát už tu minihru zkrácenou a neodjet ty tréninkové režimy osobně, pokud jste je třeba zvládli v jednom tréninku, nazbírali jste dostatek vývojových bodů, které chcete a chcete využít té minihry, nemůžete to udělat, pokud použijete tady to přeskočení. Čili musíte to udělat tak,
že ručně přečkáte až do konce toho tréninku a plyne ten čas mnohem pomaleji teda než v předchozích dílech. Takže to je takový trochu oprus. A na to se vůbec netěším teda v kariéře, tohle budu muset absolvovat pravidelně, takové zdlouhavé čekání. Ale co se dá dělat, to jen tak pro zajímavost, abyste věděli. Tak simulace tréninku nám skončila, tím pádem máme možnost normálně pokračovat a dostaneme se zpět do pedoku, k tomu našemu monitoru, k možnosti nastavení a tak dále. A tím pádem tady budeme mít nyní i možnost vybrat si tu rychlou minihru, čili si ji ukážeme, podíváme se, jestli tady nedošlo k nějakým drobným změnám. Čili místo ručního absolvování toho tréninku a plnění těch tréninkových režimů nemusíte tady úplně absolvovat všechny, můžete si třeba objet jeden a potom ty další dva udělat v rámci této minihry a řeší se to úplně jednoduše, zvolíte si ten tréninkový režim a tady máte uvedeno, které ty bonusy se pokusíte získat, jakou máte šanci na to, že je získáte a kolik času to z toho tréninku sežere v uvozovkách. Takže tady máme 50% šanci na získání 11 minut, to je ještě OK, šance velká a povedlo se, splnili jsme, ale 11 minut je v háji. Teďka pojďme vzít tento 100% šance na úspěch, takže budeme mít splněno a získán i tento bonus. 4minutový a 50% šance na úspěch, to se dá ještě risknout, aha, máme štěstí, teďka se nám daří celkově všude. Tady máme ještě relativně dost času, takže pojďme zvolit tu nejvyšší šanci. A ta nám také neselže, čili splnili jsme si tento tréninkový režim. Kvalifikační režim jsme řešili předtím, i když tu máme nějaké nesplněné, ale třeba tady ten nemáme vůbec. Takže pojďme zkusit, tady se vyplatí spíše 70%, protože 5 minut ušetřených a pouze trošku menší šance na úspěch vyplatilo se. A zbývá nám tím pádem ještě 18 minut, pojďme to fouknout třeba sem. A zbývající čas stihneme ještě risknout a získat dva, ale pouze 25% šance na úspěch a tentokrát nám to selhalo, jak vidíte, trénink nám končí, posledních pár vteřin nám zbývá, čili už nemáme šanci získat nic a můžeme trénink ukončit a tímto způsobem můžete ten trénink také absolvovat. Když hra vyjde a člověk se s tím seznamuje, obecně většinou těch tréninkových režimů absolvuje více a více se tomu tréninku věnuje, ale jak jde čas a jak člověk má více odjetých sezon, tak se myslím tohle hodí, tahle jakoby minihra, nebo pokud třeba prostě nemáte čas, odjedete si jeden tréninkový režim v rychlosti, jenom abyste se trošku dostali do rukou tu trať zase a pak můžete si dát ty minihry. Takže to tady ve hře zůstalo, nijak to nezměnili, ani to nijak neupravili, získali jsme tady bonusy, slevy a tak dále. No a to bychom měli. Tak se z toho videa nakonec vyklubal spíše takový trošku tutoriál k těm tréninkovým režimům a takový popis, na co který je, protože těch novinek a změn je ve hře mnohem méně, než jsem očekával, čili co se toho tréninku týče. Takže to bychom měli, ale shodou okolností a náhod, i na tohle jste chtěli, abych natočil nějaké video, viděl jsem tam pár komentů už v F1.21, i teď v F1.22 u některých videí, abych udělal nějaké video, kde budu mluvit o těch tréninkových režimech, kde ukážu, co se kde musí dělat, v kterém tréninkovém režimu a tak dále. Čili tak to tady máme. Já vám děkuji za pozornost, budu se s vámi loučit. Pro dnešek je to vše, mrkněte i na má další videa. A pokud se vám to dnešní líbilo, hoďte mu palec nahoru. Děkuji každému a uvidíme se zase příště. Mějte se hezky, naviděnou, naslyšenou.